Proč nosí matematici kostkované košile, když chtějí, aby je žena poškrábala na zádech? Zadají jen souřadnice. Syn se učí doma gramatiku. Tati, jaký je to čas? Maminka se potká se sousedkou. Synku, ztracený čas. Matka telefonuje učitelce. Prosím vás, nedávejte dětem, paní učitelko, úlohy, kde láhev piva stojí 180 korun. Manžel nemohl celou noc usnout. Proč kostlivec nemůže skákat bungee jumping? Nemá na to žaludek. Jaký je rozdíl mezi běžícím a letícím zajícem? Ten letící má na zádech orla. Na výletě najde jeden ze školáků granát. A učitelka ho okřikne. Nehraj si s tím, nevíš, co to je, okamžitě to zahod. Zloděj poučuje svého syna před odchodem do školy. Nezáviď spolužákům, když se chlubí, co všechno doma mají. Raději si zapamatuj, kde bydlí. Pan učitel přijde k malému Pepíčkovi. Pepíčku, musíš psát čitelně. Ale pane učiteli, kdybych psal čitelně, tak to po mně přečtete a najdete tam chyby. Učitel říká. Žáci, představte si, že v Africe nemají skoro žádné školy. Tak teď už víte, proč vybíráme peníze? Pane učiteli, já vím. Tak pojď, Pepíčku. A řekni nám to. No, vybíráme peníze, aby jsme mohli odletět do Afriky. Pepíčku, pamatuj si. Chytrý člověk má vždy pochybnosti, jen hlupák nikdy pochybnosti nemá. A tati, jsi si tím opravdu jistý? 100%. Přijde holčička se slupkou od banánů do obchodu, kde se prodává ovoce a zelenina. A paní prodavačka se jí ptá. Co si přeješ, holčičko? Novou náplň. Paní učitelka se vyvolá Pepička a ptá se. Do you speak English? Co? Do you speak English? Co? Umíš mluvit anglicky? Yes, yes! Pepičku, na kolik procent se snaží být úspěšný na této škole? Na 100%. V pondělí 15%, v úterý 20%, v středu 40, ve čtvrtek 10 a v pátek 15. Pepíček radostně zavolá na tatínka. Tati, já už umím psát. A co jsi napsal? To nevím, ještě neumím číst. Farář se ptá Pepíčku. Pepíčku, modlíte se někdy před jídlem? No, někdy, když máme houby, který nazbíral táta. Pepíček napsal na dveřích hředi. Odešel jsem na oběd. Pokud se nevrátím do 15.00, zůstal jsem tam i na večeři. Já doufám, že se vám vtipy líbily, že jste je neznali a aspoň jste se u nějakého zasmáli. Uvidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte dát like, kdo nemá odběr, tak odběr a napsat mi nějaký hezký komentář. Ahoj!